Program PowerPoint nabízí od verze 2010 velmi zajímavou a atraktivní grafickou novinku. Její inteligentní schopnost ponechat na fotografii hlavní motiv a současně odebrat pozadí. Vznikne tak esteticky jistě zajímavé torzo, které může obohatit vzhled námi tvořené prezentace. Podobnou službu nabízí konkurenční grafické programy ve verzích určených pro poloprofesionální či dokonce profesionální použití. Jemné doladění, žádná automatika se nemůže vyrovnat lidskému citu a umu, zbývá v PowerPointu na dovednosti uživatele. V této prezentaci si uvedenou službu představíme a na několika snadných cvičeních i odzkoušíme. Takže přeji příjemnou zábavu, snad vás zaujmu. Zde vidíme fotografii, kterou budeme vkládat do PowerPointu. Základní rutina, vložení obrázku, volba obrázku a výkonný příkaz pro vložení. Nyní je obrázek uvnitř prezentace PowerPoint. Aktivujeme nástroj Formát a položku Odebrat pozadí. Zde odebereme pozadí a zůstane pouze hlava lyžaře. Provedeno. A nyní můžeme tužkou editovat zachování či odstranění vloženého snímku, aktivací položek odznačit, případně označit. Výsledek naší práce: hlava lyžaře je přímo vystřižená na pozadí, které už nabízí pouze program PowerPoint. Nyní si ukážeme na několika snadných ukázkách podobné možnosti využití této rutiny. L159 Alka proti obloze a vystřižen. Květiny a vystřiženy. Ptáček a na pozadí PowerPointu i s kouskem dřeva, na kterém stojí. Stařenka a kousek Napajdelského zámku a měkké pozadí využité z PowerPointu a její tvář. Pejsek a pozadí řeky odstřihneme a pejsek je na pozadí PowerPointu vystřižen. Torzo skleničky s vínem vystřiženo. Kotě, zrcadlo, zámecký erb v Napajedlích, pejsek a vyříznut. Poslední ukázka se týká obrázku pomníku bitvy na Moravském poli, kde si daleko v Dolních Rakousích, a hotovo. Milí přátelé, přeji vám, aby se tato rutina stala vaším majetkem, abyste ji dokázali využít a hlavně, aby potěšila další, pro které svoje prezentace budete tvořit. Hezký pozdrav z Otrokovic, nashledanou.